Výtah obsluhujete vždycky vy? Jen když jde o cizí. Nájemníci mají své vlastní klíče. Jel dnes někdo cizí výtahem? Asi 7-10 lidí přišli na svatbu k Martonům do třetího patra. Ta dívka přijela taky na svatbu? Možné to je, ale výtahem nejela. Víte to jistě? Viděl jste ji dobře? Já jsem ji neviděl, až teď, když jsem otvíral sanitářům výtah. Kdo jel nahoru poslední? Poslední byl doručovatel telegramu. Přinesl Martonům blahopřejné telegramy. Kdy to přibližně bylo? Přibližně ne, vím to přesně. Totiž zrovna jsem postavil na plotnu hrnec s hovězí polévkou. To víte, jsem vdovec a žiju sám. Tedy ve 9:15. Kdy jste přišli vy, pane doktore? V 9:15. Říkal jste 9:15, ano? Vím to docela přesně. Když jste přišli, byla už mrtvá. Jinak bych ji vzal do nemocnice. Pohnul jste s ní nějak? Jen levou paží kvůli tepu. Jinak jsem se jí nedotkl. Co myslíte, z kterého patra sjížděl výtah, když jste ho přivolal? Z 5., prosím. Obsluhuju ho už dost dlouho, abych věděl, odkud přijíždí. Jel až se zhora. Promiňte, polévka. Jak to, že jste sem přijeli? Na pokyn centrály. Ulice Somfa 40 úraz. Kdo to volal? Doktor Jánoš Siládi. Siládi, kdo je to? Siládi. Byl to určitě Siládi. Domovníka.